Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem z Game Dev Tycoon. My jsme minule vytvořili strašně úspěšnou hru, to byl obrovský megahit. Ale teďka bude hlavně záviset na tom, jestli se nám prostě povede na ten úspěch navázat. Jestli budeme schopni dále vyvíjet úspěšné hry, nebo jestli to byla pouze taková jednorázová záležitost, jestli to byla pouze náhoda, anebo jestli už jsme na to náhodou tak nějak přišli. No, hnedka nás čekají nějaké zprávy. Společnost Dvany oznámila, že připravuje svoji vlastní konzoli, která se jmenuje Play System. No, jako originální. Dobře. Konzole nás ale víceméně nezajímají. Nový Play System přichází s CD-ROMkou a s 32-bitovým procesorem. Pane jo, to jsou novinky. Tak jo. Publishing contracts. OK, takže zdá se, že se nás snaží ulovit nějací vydavatelé. Takže vydavatelé dokáží lépe prodat tu hru. Taky ovládají marketingové strategie. Takže prostě se chtějí nabažit na našich výdělcích, chtějí určitě nějaká procenta, že? Jasně, dá nás do kontaktu s nějakými vydavateli a můžeme se podívat nějaké nabídky jejich. Jasmine Drouk. OK, Jasmine. This accessible in action many fun publishing contracts. OK, publishing contracts. Tak. Máme nový výzkum. Škoda, že to nejde zapauzovat tak, abych viděl i na tuhle obrazovku. Počkej, já zkusím zmáčknout pauzu, to jsem neskoušel. Můžeme vyzkoumat sequely. Nejde to teda. Dobře. Research. Jo, já musím na něj kliknout, jo. Ty bláho. Ale nějaký nový téma. Transport. Máme nějaký strategie. Jasně. Hele, vyzkoumej tohle. Zatím. A my budeme vyvíjet novou hru. Naši novou hru vyvineme pro Gamelinga. A bude to, já můžu si vybrat malou a medium hru. Je to malá hra. Bude pro mladší publikum, přece jenom Gamelink hrají především děcka. Bude to téma. Jaké téma? Ninja akce. Akční ninjové. K. Bude se to jmenovat Banzai. Opravdu originální název. Banzai s vykřičníkem. Tak a ještě vybrat engine. Jo, dali jsme malou hru. Skvělé kombo, tak to je dobře. Nevyvíjel já už jsem to někdy. A teď si úplně nejsem jistý. Tak, dáme tomu Game Engine 3, který jsme zapomněli minule pojmenovat. Dobře, 3D grafika tam bude, což teda nevím, jak na Gamelingu. To moc nebylo, ne, 3Dčko? Tak, engine. Gameplay, taky vysoký. Story quest, je to akční hra, nepotřebuje story quest. Takže takhle. Budeme moc ukládat hry a bude tam tutoriál. Jasný, proč ne? Tak šup. Tohle přerušování zpráv mě trošku vadí, teda bych pravdu řekl. Že si je nemůžu přečíst někdy sám v klidu. Že mě to přeruší tu hru. To mi trošku štve. Dobrý den. Ale spíš nazdar. Já jsem Jason Green a jsem z Gaming Worldu.
Není náhodou Gaming World ta stránka, která nám dala 9 místo 10, šmejdění. Jo, no, takže zjistili, že vyvíjíme novou hru a jestli se nepodělíme o nějaké informace. Ale jo, proč ne? Aspoň budeme mít nějakou publicitu. Jason Green, what is jaké jsou vaše očekávání ohledně úspěchu Banzai? Banzai! Samurai Banzai! Myslíte si, že bude hra bude dobře přijata? Budeme skromní, nikdy není dobré příliš hypovat věci, takže to dáme. Děkujeme vám za váš čas. No, nemáte vůbec zač. Tady nám přibyla ikonka hype. Umělá inteligence. Dialogy netřeba. Level design takhle vysoko. A jedem. Tak holka, začni pracovat taky na hře. Jo, vidíte to, já jsem si možná mohl koupit. Možná si koupím na Play System práva. Mám přece jen PlayStation bylo docela dost úspěšný. O, tak trošičku úspěšná konzole, že? asi jo, asi koupím. Že bych na to začal vyvíjet hry. Ale zase, jo, budu vyvíjet na 3 různé platformy, to není dobrý, no. Lepší soustředit se na něco pořádně, než dělat víc věcí najednou. No, nevadí, to uvidíme. Zvlášť kolik to bude stát, že jo? Přece jen nejsme milionáři. Počkat, jsme! Ona to zase tak asi dlouho trvat nebude. Open world. Dáme open world, jasně, já mám rád otevřený svět v hrách. Proč ne? Tak šup. No jo, paráda. Sype se to tam, ještě odbagovat, nějaký další bodíky. Ještě odbaguj. Tak, hotovo, 29. Boom, rekord. Odkliknout. Jalej, šup. Za chvilku vyleveluju. Snad si nebudu chtít přidat. tak jo, vydáme hru. To jsem zvědav, jak se nám povede hra na... Ty, dělal jsem já už v minulém díle hru na Gamelinga, nebo nedělal? Se musím podívat do historie. Sedm, dobrá. A tam skákala 8, 9, 10 a nakonec 7. Ale je dobrý, že jsem navázal trochu na nějaký jako lepší úspěch. Že to teda jako ukázalo trošku... Dobrý, průměr. Je to lepší průměr. No, jasný. Přece jenom naše doména je PCčko. Ne nějaký handheld. Nějaká konzole. Tak jo, dobrý. Ale ona nepotřebuje na dovolenou už, jasný. Běž na dovolenou. Ty, začni vyvíjet něco. Stej flákáš. Jednoduchý cutscenes, level editor, better user experience, 2D grafika. Nová 2D grafika. Nechci 2D grafiku, se chci přesunout na 3D grafiku. Dáme jednoduché cutsceny. A prodeje, no. Dobrý to je. První měsíc, ten první týden byl samozřejmě mega úspěšný, protože... Jo, smrtící okruh. Já jsem nevygeneroval zprávu na smrtící okruh. Asi. Ok. První týden byl strašně úspěšný, protože jsme měli tu kopku 3, že jo? To byl mega hit, takže lidi začali kupovat strašně moc. A teďka vlastně pak to šlo hodně dolů, jak zjistili, že to není zas takový zázrak. návrh. Dešifrovat zprávu. Toto je velmi speciální nabídka. Systems of one of your... Agentům se podařilo získat přístup k nějakým
důležitým systémům jednoho z našich konkurentů. If you want to play well. A chtějí nám to prodat, nebo respektive, když zaplatíme 155 tisíc, tak jim sabotujou ty systémy. Zapomeňte. Takže, world design není důležitý pro tu hru, platform, žánr, match, ok. Ale platform je ale dobrá, ne? Jak jako si myslím, že jako akce, jako plošinovka je OK, teda jako víc než OK. Jo, a mladý publikum to jsme zaměřili dobře, to je v pohodě. Dobrý, tak jo, máme vyvinuto, ale tohle pošlem taky na dovolenou. Jo, prodalo se slušný prachy se prodali. Takže, co dál, nový téma. Komedie, škola. Uděláme nějakou strategii, já chci udělat strategii. Můžeme udělat strategii? Máme něco? Nemáme nic, že jo? Nic dobrýho na strategii. Je hrozný. Jo, chtěl jsem se podívat na tu. Na game history. Tak. Banzai, Kopka 3, Smrtící okruh. Kde vidím pro... Smrtící okruh byl pro Gamelink. Shadow Steps. Ježišmarja, teď my jsme vyvíjeli už... Já si říkal, že už jsem to někde... Ach jo. No jo. Když už jsem to dělal. Dobře. Máme nějaký hit z minulosti, který bychom chtěli oprášit. A že bychom vydali... další... Děláme Počítání mrtvých 2. Ale tam dole vadí. Počítání mrtvých 2. Hororová adventura. Super. Dobrá. Nová hra. Pro dospělí. Velká. Nebo velká. Medium. Horor. Adventura. Počkej, to byla... Jo, počítá, jasně. Já myslím, že to byla detektivka. Detektivka byla něco jiného. Kolik stojí? 200 tisíc stojí na Play System. Tak pak. Tak. Engine. Náš nejnovější. Bude to Počítání mrtvých 2. Tak. To je docela drahá záležitost. OK. Jasně. Jdeme na to. Ještě by se mohl Brady vrátit zdovolený. A pomoct nám s tím trochu. Jasně. No prostě vytváření větší hry je složitější. A jedna osoba nemůže být nějak efektivně efektivně odpovědná za každý aspekt ve hře. Za každý aspekt té hry. Which of your team is responsible? Jasně, takže si budu muset určit, který z členů týmu je zodpovědný za kterou oblast. Skill match the area to get the best result. When you assign a team you will see the worker. Jasně, takže uvidím, v čem jsou dobří a podle toho je přiřadím, ale hlavně nesmím nějak přetěžovat. Protože by jim to ublížilo. Takže, pane jo. Story quest, mega důležitý. Takhle. Kde je v čem... Design tech. No počkat, ale... Engine je tech, že jo, asi. No, tak tam dáme Cindy.
Tady dáme Bradyho a tady dáme mě. A nevím, co dělám. Ježíš, tady nějak pomalu hrozně. Ty bodíky. On neví vůbec, co dělá, se škrábe na hlavě celou dobu. Dialogy jsou strašně důležitý. Level design moc ne. A myslím, že umělá inteligence asi taky ne v adventuře. Dáme takhle. Level design. Artificial intelligence. Tak tam dáme Cindy. Mě dáme zase na dialogy. A Brady ho dáme sem. Já nevím, co se s tím má dělat. Ach jo, tak jo. Tak se to bude dobrý, ale zatím teda technologie nic moc. Design v pohodě. No, Dr. Z je úplně v háji, ten je grafika, hele, world design. Hororu zvuky určitě důležitý. Grafika si myslím ani moc ne. A ten design, dobře, tak nějak. Ale Cindy dáme teda na sound. Ať je vytížená. Brady dáme sem a mě dáme sem. A já budu přetížený, jo. To jsem zvědavý teda, co z toho vyleze. To vypadá hype 1, tak to není moc dobrý. Hype 1 není moc dobrý. Máme rekord, teda jako mega rekord. Level up. A je, Cindy vylevelovala, ta bude chtít přidáno. 11 000, no tak jo, no. Co s tebou? Nový výzkum. To už si vypadá zajímavě. Postup postav. Lepší umělá inteligence. A denní a noční cyklus. To je dobré, to je dobré. To se mi líbí. Takže recenze počítání mrtvých 2 jsou tady. To jsem teda zvědavej. 8, dobrý. 10, dělej, skoč to, 9, jo, je to úspěch, 8 a ještě 9, šup, 8, no dobrý, lepší než drátem do voka. Hele, Brady ho dáme teda na výzkum, hele, můžu vyzkoumat něco novýho tady, nemůžu, co, já musím vyzkoumat prvé asi ty předtím a pak mi to hodí další. Tak jo, tak hele, vyzkoumej komedii. OK. A ty holka, vyzkoumej tohle. Něco. Lepší umělá inteligence. Charakter progneš. Kdyby se aspoň psalo, co to dělal. Já mám lepší umělou inteligenci. Tak. A prodej je slušný. OK, takže za 2 měsíce... Půjde ven na gír z trhu. Dobrý, to nás nezajímá. 7. místo. A 2. týden je lepší než první. Paráda, máme 3,1 mega. Takže, zase je GameCon. To už je další rok, jo. This is mob. Jasně, takže si dáme asi medium. Půl mega, jo. Dobře, no nevadí, hele, máme už docela dobrý hry, velký, a hlavně Kopka 3, velký hit, tak dáme medium budku. Jasně, bude tam víc místa a budeme moc rozdávat dema. Tak jo, 0,5 mega stálo, teďka vyděláme něco na počítání mrtvých 2. Je to hit? Je to hit? Hohoho. Je to jako nenápadná hra poměrně, ale je to hit.
Jestli v současné době nejste fanouškem Very Important Games, nyní je šance, že poté, co si zahrajete jejich poslední hit Počítání mrtvých 2. Je šance, že budete jejich fanouškem poté, co si zahrajete jejich nejnovější hit Počítání mrtvých 2. Tato hra nevypráví pouze příběh, ale zvládá vás do něj vtáhnout, takže skutečně se cítíte jako součást tohoto dobrodružství. Počítání mrtvých 2 si skutečně zaslouží ty přední příčky v prodejích. Napsal Andrew McNara z Game Informantu. Díky, Andrew. Očekávej obálku. tak jo. Dobrý teda, mega prodeje, to se mi líbí. Já obožuju, že ještě někoho najmu, ale asi ne. Rozhodně ne v tomhle díle. Asi až příště. Zdá se, že trh reaguje překvapivě nebo poměrně dobře na hry s novými tématy, s novým námětem. Zajímavé. Že bych si udělal třeba nějakou hru ze školy. Jo. Konvence G3. Kolik? 10 000 fanoušků. 50. 100 000. Bude tam 100 000. Máme tady Banza je Počítání mrtvých 2. Nebyla Kopka 3 už na minulý konvenci náhodou? Každopádně docela dost lidí. 83 190, to není špatný. People z říkali, this year we did make it. Ok. Sakra. Nedostali jsme se ani do top stovky těch budek. Chcete víc fanoušků? Hele, vygeneruj zprávu Počítání mrtvých 2. Neflákej se tady. A Venagir už je mimo. A asi si pořídíme... Ale Create Custom Engine. Že bych vytvořil nový engine. I když já si možná zase počkat na tu. Co máme novýho? Máme lepší dialogy. Máme lepší umělou inteligenci. A máme jednoduchý ty cutscenes. A furt máme starou grafiku. No, uvidíme. Ale jo, vytvoříme ho, ale příště. Teď si počkáme na to, co nám to vygenerovalo. Jasně, hotová, takže grafika se zdá být celkem důležitá v tomto typu hry. A jasně, skvěle jsme odhadli to publikum, jakože dospělé pro horor, což je logický, že jo. Dobrý, příští epizodu, teď už se to sem nevleze, příští epizodu si pořídíme Play System a budeme dělat nějaký hry na Play System. Budeme pokračovat v hrách pro Gamelink. A vytvoříme si nový engine. Jo, nový engine si vytvoříme. Grafika bude stejná, ale budou tam vychytávky jako kacíny a umělá inteligence a tak dále. Je toho dost. Čeká nás toho dost. A zatím jsme na tom velmi dobře. Poté, co jsme těsně jaksi unikli bankrotu, málem Let's Play skončil pomalu dřív, než začal, tak teď se nám daří dost dobře, skoro 4 mega máme na účtě. Možná ještě zauvažuju o tom, že bych přijal někoho dalšího, ale nechci to zbytečně moc hrotit a zbytečně moc začít utrácet hnedka, protože ano, může se stát kdykoliv, že mě nevíde pár her a najednou jsme v high. Dobrá, takže jo, já se s vámi pro tentokrát rozloučím a jako vždy vám poděkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.